Dobrý den, dneska tady pro vás máme opravdovou lahůdku a to jsou speciální hodinky a je to edice přímo od RTR a od Gitina. Těch hodinek se vyrobilo pouze 300 kusů a tohle je jeden z posledních, který byly vůbec k dispozici. Je to super dárek pro každého, kdo vlastní Mustanga v RTR edici a tím, že si osvětlí svůj den, že si ráno může nasadit i hodinky patřící k tomu autu. Podíváme se, jak vypadá. Je to krásný balení, tady jak sami vidíte, nádherné balení plechové krabici. Takže to otevřeme. Vyndáme z toho opravdu ty hodinky. Tady vidíme, že máme hadřík na ty hodinky a hodinky jsou opravdu pěkný. To znamená, že něco váží, jsou to ocelový, jsou to automaty. Tady já z toho sundám ten folii, abyste viděli opravdu, jak pěkně vypadají. Ty hodinky vypadají asi takhle nějak. Mají tady je úžasný ten spodek, tady je vidět, že tam je ten, to závaží, který je natahuje, ty jsou to automaty, je jakoby elektronové diskola. Tady z boku vidím RTR klasický svítící průduchy chladiče. A nakonec krásný pásek, jak vypadají na ruce. Vám asi ukážu hned takhle. Myslím, že vypadají docela pěkně. Krásný dárek. Power ukazují nula, protože nejsou nabité, takže jakoby všem, kdo chtějí mít opravdu stylové hodinky, vřele doporučuji. Takže krásný den a někdy s nějakým zajímavým produktem zase příště.